Dvojnásobná vítězka Wimbledonu Petra Kvitová nabírá před nadcházejícím vrcholem travnaté sezóny formu. Na turnaji v Eastbourne už je ve čtvrtfinále. V zatím posledním duelu porazila přemožitelku Karolíny Plíškové Britku Bulterovou. Vrátila po roční absenci zpět na okruh WTA Serena Williamsová. Majitelka za nejhorší v historii označila valná hromada České unie sportu situaci v tuzemském sportu kvůli poklesu státní podpory a energetické krizi. Podle delegátů hrozí uzavírání sportovišť a krach klubů. Jaroslava Mahučichová se na výškařském mítinku Brněnská laťka postarala o nejlepší světový výkon roku, když zdolala 203 cm. Ukrajinská výškařka navíc překonala dosavadní rekord mítinku. Netradičně v pátek a v sobotu se letos uskuteční mistrovství České republiky v atletice. Šampionát začne symbolicky 24. června, právě rok po živelné katastrofě. Znakař Jan Čejka i prsařka Kristýna Horská mají za sebou večerní semifinále svých disciplín na mistrovství světa v Budapešti. Čejka se v závodě na 200 metrů 14. místem v semifinále postaral o zatím nejlepší umístění české výpravy. Horská byla rovněž na 200 v semifinále 15. Ani jeden z nich nezlepšil ve večerním programu výkon z dopolední rozplavby. Začátek nové sezóny 30. července, start jarní části nezvykle brzy. Fortuna Liga už zná rozlosování základní části a vůbec poprvé v historii samostatného Česka se bude nejvyšší fotbalová soutěž hrát v lednu. V přípravě na novou fotbalovou sezónu je i Plzeň. V červenci čeká Viktorii druhé předkolo Ligy mistrů a k úspěchu v Evropě by jí měla pomoci i jedna ze sedmi posil, Jan Kliment. Fotbalový útočník Sadio Mané definitivně přestoupil z Liverpoolu do Bayernu. Prvním českým hokejistou, který podepsal smlouvu v KHL po ruské invazi na Ukrajinu, se stal Rudolf Červený. Podle serveru Sport Express se 32-letý útočník dohodl s Vladivostokem. V Tampě se vyhlašovali nejlepší hokejisté uplynulé sezóny NHL. Nejvíce cen pozbíral americký útočník Austin Matthews z Toronto. Francouzské hvězdy světové rally Sebastiana Loeba a Sebastiana Ogiera čeká premiérový souboj v Africe. Oba jezdci startují v letošní sezóně mistrovství světa jen v vybraných soutěžích. Keňskou safari rally si ale nenechali ujít. Česká reprezentace dnes vítězně zahájila 41. ročník pražského baseballového týdne, jednoho z nejstarších turnajů v tomto sportu v Evropě. Řecko porazila 7-1. Tak takový byl dnešní sport. Mějte se krásně a dobrý večer.